podraží ve Viláň. Nějaká mašina na nákladu. Eurofina. Fina. Takhle vypadá nádraží. Hromada prázdných vagónů, jako u nás. A tak, to zase do dálky. Se přiblížím. Tak to tam vypadá. A maďarská M152 zevnitř. Taková zvláštnost, dělené dveře. A jinak tadyhle ten budník tam je taky. Tímhle tím pojedeme tohle hrůzou. Jako u nás. Jaký máme?